Krásné odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci. Moc vás všechny vítám u vašeho nejoblíbenějšího pořadu Na kávě s Vojtěchem. Přátelé, koukal jsem, že v České republice je teda pěkný Saigon, že to tam padá. Tady jsou zhruba 3 stupně nad nulou a prší, což teda není nic moc hezkého, ale tak to prostě je, přátelé. Nemůže být každý den kaviár. Doufám, že máte čas si udělat dobrou kávu. Pojďme se společně zamyslet nad tématy, která nás zajímají a která nás trápí. Přátelé, nemůžu jinak, než začít energetikou. Poněvadž a protože jsme byli včera svědky lží a fabulací, mlžení v přímém přenosu z úst Petra Fialoviče. Ten člověk už má lhaní dáno asi, já nevím, jestli geneticky, anebo se to naučil v té vysoké politice, jak ho tak pěkně upravili a dali mu ty brejličky a načesali ho a udělali mu tu ofinku a trošku ho stylizovali do té prvorepublikové profesorské role, nebo si PR tým mu tohle to radí. Těžko říci, přátelé, ale rozhodně Petr Fialovič se zapíše do análů jako bezkonkurenčně nejslabší a nejhorší premiér. To je takový baron Prášil, řekněme. To, co provedl včera předtím, než ERÚ vydalo tu zprávu, o které on dobře věděl, to znamená energetický úřad, tak za to by všude jinde, jak oni pořád hovoří o té demokracii, jak to musí ochraňovat, jo, tak všude jinde by za tady to vyletěl, podal by demisi. I s celou tou skvadrou, Markétou Svetr Pekarovou a zemědělcem Jurečkou a podobně, protože to je naprosto neuvěřitelné. On tady tvrdil, že to navýšení bude o pár procent. Já tady říkám už 2 měsíce, možná 3 měsíce, že ten průměr je 1,70%. A včera odpoledne energetický úřad měl tiskovou konferenci a ředitel tohoto úřadu tam řekl, když to spočítal všechny ty složky, že ten průměr je 70%, přátelé. Takže sekl jsem se o 1% a je to neuvěřitelné číslo. 70% průměrné navýšení. Co to znamená? Znamená to to, já dám úplně jasný příklad, že třeba mně se ta energie navýší o 10%. Ale firmě, která je vedle mě, tak se navýší o 130%. Novákům se navýší o 80% a novotným se navýší o 40%. To znamená. Takhle to volně přeložím. A není nic horšího, než když máte představitele státu, kteří lžou, vědomě lžou. Já nevěřím tomu, že to je z nevědomosti. A i kdyby to bylo z nevědomosti, tak to je ještě větší důvod k tomu, aby okamžitě podal demisi. Prostě není možné, aby tady byla vláda, která ustavičně lže. To je stejné, jako lže ministr průmyslu a obchodu Síkela ohledně plynu, který údajně už neproudí z Ruska. Že Komárek zakázal v podstatě plnit, to mě úplně rozchechtalo, ty zásobníky, že tam nebude už ruský plyn. My se pak dozvíme za pár hodin, že teda jako tam trošku toho ruského plynu je. A druhý den vyjde zpráva, že bereme ruský plyn úplně v klidu. Tak co to je tohle? Co to tady na nás jako zkouší? Co to je za hru? Co to je za klauní, jestli si vzpomínáte na Ivánku, kamaráde? Můžeš mluvit. Teď to je prostě šílený. Tohle by měl někdo sepsat. Jo? Takový jako Václav Havel, kdyby žil, tak by tohle to sepsal a udělal by z toho absurdní drama. Nějaké hezké. Říkal, Petře Fialoviči, dej si pivo. Já nepiju. To nevadí. Dej si pivo. Ne, to je prostě šílený tohleto.
jako přátelé, to, nemůžeme tohleto trpět. Já musím říct, že jak jsem v Maďarsku zase po roce a mám Maďarsko moc rád, i Barunka má ráda Maďarsko, vzal jsem se mi svoji maminku a Vojtíška samozřejmě, tak mamka je tu poprvé a úplně jako kouká, žasne nad tím vynikajícím jídlem a ochotou a to, jak se k nám chovají všude a podobně a to, že tady nikde nevisí žluto-modré hadry, že jsou tady bible, si představte normálně tady, čekejte, já se podívám, kam jsem jí dal, jestli jsem jí dal tady k tomu. A vám ji ukážu třeba ve večerním vysílání. Tady je prostě nové bible. Jo? Tady na každém pokoji, on si vzal Vojtíšek vlastně. Na každém pokoji je tady bible. Jo? Je v maďarštině, je v němčině, je v ruštině. Změnu, kterou tady vidím oproti minulému roku, tak je v tom, že je tady daleko více místních turistů. To znamená Maďarů. To tady nebylo minulý rok. A my jsme tady byli přibližně ve stejnou dobu, plus minus asi o měsíc. A je tady strašně málo Rusů proti tomu, co tady bylo minulý rok. Minulý rok tady většina těch hostů byly Rusové i podle SPZ-ek vozidel na parkovišti. Takže to je jako docela zajímavé. A musím říct, že když si vezmu, nebo když se podívám celkově prostě na to složení, tak je to čím dál tím starší skupina lidí. My jsme tady bezkonkurenčně nejmladší. Počkejte, přátelé, někdo klepe, já se jdu podívat a hned jsem zpátky. Tak jsem zpátky, to byla paní manažerka se zeptat, jak se nám tady daří, jestli je všechno v pořádku, jestli se nám tady líbí. Samozřejmě, že se nám tady líbí. Tady prostě ta národní hrdost tady úplně srší se všech těch pórů a to, jak se ti lidé chovají. Svébytný národ. Jedna věc. Další věc, jo, přátelé, tady, jako když necháte rozsvíceno, nic se neděje. Jo, tady vyloženě, jako můžete, když to řeknu takhle blbě, plýtvat elektřinou. Protože tady mají elektřinu z Ruska, mimo jiné. Plyn z Ruska, ropu z Ruska. Mají levné komodity. Maďarsko má, a je to vidět opravdu v tom složení, že se z toho vyhrabali, odrazili se ode dna, a i když mají pořád poměrně vysokou inflaci, ale tak jako, co si budeme povídat, forint je proinflační celou dobu. Jako kdysi dávno to byla v Itálii lira. Jo? To si určitě všichni ještě vzpomenete, tak ta byla taky hodně proinflační. A Itálie celkově je proinflační stát pořád. Každopádně je vidět na tom nárůstu hrubého domácího produktu, který tady mají 4,9, tak o tom se nám může tak maximálně zdát. Když člověk projíždí Maďarsko, tak když pominu ty cesty druhé a třetí kategorie, ty jsou teda katastrofální, to se opravdu s náma jako srovnat nedá, ale podívám se na ty hlavní tahy a dálnice, tak se tady buduje úplně jak steklý. Jo, to je z toho důvodu, že oni mají Freundschaft, přátelství s Bavorskem hlavně teda, s Německem jako obecně, ale s Bavorskem. A BMW a Mercedes tady staví obrovské fabriky a haly a tím pádem je tady dobrá zaměstnanost a oni, aby se tam dostali, tak dávají příspěvky na ty dálnice a některé z nich staví soukromé společnosti právě. Jako je to třeba u nás na D4. Jo? Podívejte se, jak rychle se staví D4 u Písku, z Písku do Prahy a jak se staví dálnice, třeba D3, kterou teď budou znova bourat, jo? A teď myslím, že Chotýčany, jo? Tam budou dělat nějaký tunel nebo co, takže úplně novou dálnici, kterou otevřeli před necelými 2 lety, tak teď budou bourat, to mně přijde úplně neskutečný. Ale tak to prostě je, přátelé, jo? To znamená, já jenom chci poukázat na to, že, proč to říkám, jako, když máme, ne my, ale tady Maďaři mají vládu, která je skutečně pronárodní a dělá pro ty lidi, tak je to strašně znát. A je to vidět prostě na první pohled. Já jsem ještě zvědavý a to vám dám vidět, jak půjdeme do města se podívat na trhy, tak na tom to bude hodně vidět. I na tom složení, které tam bude. Jo? Protože to člověk pozná, jestli teda se schopili nebo nikoliv. Protože jsme tady byli minulý rok, tak těch Maďarů tam bylo naprosto minimum. Jo? Bylo tam hodně Rusů, Ukrajinců, a samozřejmě Rakušanů. A Němci také, ale Rakušanů bylo více. Ale teď mi přijde, že těch Rakušanů je tady pár,
No, samozřejmě potkáváme je. Němci, co jsme tady potkali včera večer, tak akorát jedny teda. A celkově tady skutečně daleko více těch Maďarů. To znamená, že ta jejich kupní síla zcela logicky musí jít nahoru, protože to jsou všechno lidé, řekněme 75, 70, 80 letům. Takže přátelé, takhle, jestli budete spokojení, tak si myslím, že to stačilo. Já se ještě napiju dobré kávy. Popřeju vám do České republiky, abyste se měli všichni dobře, aby se vám moc dařilo. Přátelé, mám vás rád, dávejte na sebe pozor.